Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, počítání po desítkách, strana 1, cvičení 1, přečteme si zadání. Prohlédněte si znázornění. Jdeme na to! První, jedna desítka. Co to je? Je to jeden sloupeček, který obsahuje jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset zelených krychliček. Takže tady je jedna desítka, čteme deset. Dvě desítky. Dva sloupečky po deseti krychličkách. Dvě desítky. 20. Takhle si můžeme dále prohlížet 30, 40, 50, 60, 70, 80, ještě si ukážeme 90. Je to 9 sloupečků po deseti. 9 desítek, 9 desítek, 90. No a nejvyšší číslo, které tady máme, obsahuje 10 desítek, 10 sloupečků po 10. 10 deset, desítek. A je to 100. Projděte si ještě jednou celé znázornění a myslím, že budete že dokážete znázornit 10, 20, 30 až 100.